Nemáš ho zapomenout vypnout, Čiro. To je jeden problém, ne? Tak ho máš zapnout, to je jednoduchý, ne? Tak ho máš asi opravit, ne, Krucina? Tak ho máš opravit, vole, no, a ti to vyřešený. Já nevím, spousta lidí si to naplní za pár babek. Teď tam něco zežere, vole, v nějakou díle. Ti to naplním, vole, není problém. LSD. A Širo, myslím, že kdybych to naplnil tím LSDčkem, tak to bude mít nějaký dražší, vole, nevím, no. Jo, tam zaruje, už je mrtvý. Víš, jak na mě určitě dořekla Oryx, musel zvládat tam jí, jo. Reliku mám. Pozor lidi. Vezku dole. Máte někdo hluk? Já jsem ostřelil dozadu, dobrý, je tam. Já ten stejný kluk nevyužívám nějaké stačí říct a o tom všichni. Je možný, že jsem mu dal kritik? Já jsem Oryxe vydal kritik za 5000. Ano, to občas dělá, ale já nechápu, ne tam normálně, když, ne, no, když střílíš do ty kritiky, do toho černého, tak tam občas prostě skočí kritik, ale taky se mu to párkrát stalo, ale... Teď jsem mu dal za 5 litrů, no. Na čtyřkách to mě to ještě popravdě nespadlo, ale na trojkách párkrát jo, nevím. To má ve zvyku mě, že začne chargeovat, mě to tam portne. Jsem vevnitř. Chvala, no. Tak, já jsem se portl, přebyl jsem se sniperku a on mít to. Nebo když tam skočí skleč, tak už můžeš jít rovnou, ty nemusíš se tam naskýrat. No, reliku mám. Že ani nebyl venku, už jsem mu sebral auru. Chujovi. Čer. Dobrý. Dohladu už potom, tam je stupinka. Mám, dávám, no a někdo mi tam vlez do cesty, takže nedám.
Nevadí, nevadí, no. Já nemám. Lama. A v tom bordel krčí, ale neskutečný hod. Čiro, ty šel telefonovat, vole, a on dneska. Počkej, tady se mnou, počkej, tady, jo, dobrý, dal bych mě tady. A on šel telefonovat úplně někdo jiný, vůbec. Dobrý, připravte se na nighty. Jo, on zase spad. No, Porto se, tebe to tam spadlo, Širo? Já jsem viděl, že ti na to čelo vykřičí. Leva. Teďka jenom třetí. Mně přijde reliku mám reliku. To je taky viděl, když že máš prostě jiný tým, my jsme tak spatřili s týmem, který prostě to není schopný vysílat, víc ty vole, to je jedna. Ty vole, kdyby tady nebyly ty bubliny. Kolik jste? Díkel. Dozadu paklu. Jo, já ho tam šupnu, jenom co stadne. Já jsem se teďka trošku zamotal, omlouvám se, byl jsem přidal ten blok dozadu. Krpku ti jdeš odpalovat proti bomby, tak to nemáš problém. Ne. Jo. Ano. Jo, slyším kolo. Teďka bude Shake, nebo ten, Pichus a pak jo. Dobrý, šla hned po mně Čupka. Nebo Čurák, nebo jak to je. Má koho to teď zabije, sádky, jak mám to potřebuje. Asi můžu do Širo. To je jedno, všichni žijou, základ, to je základ. Větší, kdyby spadl, tak to nezdávej, jo? Neboj. Já se nevzdáno.
Mám reliku. Já jsem se zasek taky. Ty Hokmuna jsem dostal, hezký. Poprvé, co mi tu padla exotika, tyjo. Shiro, on má Oryx novou schopnost. Že když ho zabiješ, tak přesně v ten moment se ti vypne ovladač. Jsme ho zabili, jako střílili jsme Meret. Umřel, víš co, cukl sebou a Meret a odpojil se mě ovladač, se mě vybil, vole. Přesně, ty vole. Jo, dopadly věci, aspoň to šupnu na titána nebo na něco, no. Hovno, skečí.